Pane Jokl, jdeme vám pichnout inzulin, těch vašich 5 jednotek, tak se zatím nachystejte, jo? Ty vole, nemáš tam toho moc? Ne, nemám. No mám jich 5 jednotek. No však jo. No máš tam 50, se na to podívej. Tak mu to dáme. To ne, to ne, tohle nechci, ne. Jo, jo, potřebuji pomoc. Zvedneš ju, prosím tě, se mnou, ať nespadne. Jo, dobře, tak jo. Co? Jí zvedne, to pak řeknu. Tak, pojďte. Teď to bude možná trošku nepříjemné, jo? Co to je? Jako RCP? To chci celý. Já nevím, tak endoskopická. Endoskopická retrográdní. Ten to podle mě bude endoskopická. Cholangio. Cipato. G. Skopie. To bude gram, graf, grafie. Řekni mu to se. Už jste hotová? Ano. A chcete pomoc nebo to zvládnete sama? Zvládnu to sama. No, hele, já to jako tam neslyším, zkusíš to? No, ale já to taky neslyším. Tak za kolik je to dáme? 120 na 80. To zní dobře. Kristýnko, ta aplikace intramuskulárních injekcí, co mi k tomu povíš? Tak intramuskulární injekce se aplikují do jižďového svalu. Výborně, ještě někam? Do... Sestří, kdo mám předváčení? Tak, na 11.1 leží paní Průchová, byla přijata s renální kolikou, je po perkutální něco, to nepřečtu, hygienu ráno zvládla, snídaní taky snědla, moč odvádí, něco tam možná je, nevím co, stolice bohužel byla, větry taky odchází a fyziologické funkce máte zapsané. Děkuji.
Tak, pane Tyl, teď vám dáme plínku, ano. To potáhnu víc k sobě, jo? Beru. No, co je? Milá, tichá, super pichá, infúzie, injekcie, keď je pri mne znova dýcham, keď ju cítim, tak rád žijem. Od jej čaju zrazu majú starcekovia erekcie, hojí, lieči, dáva Kristi, modlia sa k nej ateisti. Sestrička s kamárou, sem všetkých vamárov, ktorí jej sľubujú modré z neba. S úsmevom, bez rečí, za pár dní vylieči. Láska vždy vylieči to, čo treba. Usmievavá, modrobiela, podobá sa na aniela. Vždy, keď na ňu rukou myslí, nestačia mi dávať kyslík. Vážne neviem, čo si počnem.